Ahoj, jsem Petr OddiNeou. Student 5. ročníku v Bradavicích. A minulé Klobouk vybral, že jsem ze Zmijozelu. Tak. Dneska půjdeme navštívit společnou místnost a pak uvidíme, co nás všecko čeká a nemine. Tak. Jsme ve Zmijozelu. Vypadá to tady celkem fajn, takový tmavý, jako v jeskyni. Jsou tady různý pokoje. Asi bych si měl zapamatovat, jaký mám já číslo pokoje. Asi 5, jak vidím. Tak. Jo, tady jako 6, jo, jako lidi 6. O, tady jsou nějaký věci, ale do toho se asi nedostanou, to bude nejspíš zamknutý. Zámek na úrovni 1. Jo. Tak. My ale půjdeme do místnosti seznámit se. I suppose some introductions are in order. As long as I get some sleep, I don't mind what anyone Starting gets up to. Hogwarts in your The 5th dormitory year. should be a place where rules don't apply. They're lucky they didn't end up. I've been sending Alice to my mother, pleading with her to send my favorite nightshirt. No. The 5 lads I share a dorm with don't accuse Can I help you? one sister makes it home. Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Ahoj Tatráku, vítej na streamu. Jak pak jsi se měl? It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Fajn. Já budu totiž streamovat na více kanálech, takže budu více taky aktivnější. A budu streamovat asi každý den pomalu, takže něco budu i vydávat, nějaký videa, ale hlavně budu streamovat a streamovat a streamovat a streamovat. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Tak, tu jsme měli jednoho spolužáka z Bradavic. Teď máme se seznámit s druhým spolužákem nebo spolužačkou. Oha, takže si se vrátil ke SnowRunneru. Might want to think that again. Tak, máme tady Imeldu, takže se jdeme seznámit s Imeldou. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you and Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. We handled it. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha, not the way I fly.
Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kouzel ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Tak a teďka se seznámíme asi s takovým, nevím, asi nejhorším, co vypadá jak pomalu jak budoucí Lord Voldemort. S omincem. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. Ha! You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Tak, jdeme se seznámit s profesorkou Weasleyovou. I wonder how many secret passages. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings.
Snad je to takhle lepší. To nastavování furt ty obrazovky a podobně. Jak by to mohla vypadat. Tady je taková větší, temnější strana, takže uvidíme. Tak. Kdo nezná heslo, nedostane se ani na kolej. The guide will give you opportunities to practice your magic. Revelio. Educate yourself about wizarding lore. Vidím tamhle truhlu. Do keep up. Do ní se nedostaneme, aj tak. Potřebujeme Why jiné don't kouzlo. you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Tak budeme hledat všecko možný. Isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Budeme hledat všecko možný, co je tady po hradě v Bradavicích. Ať jsou to různé sošky, ať jsou to různé poklady, ať jsou to různé expy a podobné věci. Všecko budeme zhánět, hledat. Otvírat různé komnaty, poklady a tak dále, a tak dále. Všecko nám to bude dávat peníze, oblečení, vylepšení a tak dále, a tak dále. Co pak to má v ruce? Vypadá to jak... Aha, to si svítí na cestu. Já se koukat, co to má, to má jak baterku. Tady máme taky baterku. Lumos. Jediné kouzlo, který teďka umíme. A pár útočných. Teda jedno útočný, jedno obraný. Protego. Protego. A jedno útočný. Revelio. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Tak, máme tady něco jako teleport. Místo toho, aby jsme chodili po Bradavici, tak se můžeme portovat z jedné místnosti do místnosti, pokud ji máme otevřenou. Takže když jsme tady na mapě, zadáme si, kam potřebujeme jít. Ale my se potřebujeme dostat jinam zase. Myslím, že to bylo tady. Jo, tady. Ústřední sál. Mě ta hra hodně chytla teda, hrál jsem to jak zběsilou noc a i klidně. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. I wish I was in a maze that could fly. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it.
Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Tam, kam říkala, že nás pošle, tak to jsou prasínky. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. To tak ani tak není chytrý kouzlo, ale spíš jenom kliknete na věc, kterou chcete jít podívat. Takže si dáme třeba hodinu kouzel, klikneme na ní a ono nám to ukáže, jak se tam dostaneme. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ahoj Vojto, vítej na streamu. Jak pak se máme po novém roce? Jinak všem přeju šťastný nový rok. Tak, my tady máme různé věci, tady tohle z té stránky nemůžeme brát, zatím nemáme takový speciální kouzlo, ale za chvilku se ho snad naučíme. Tak, pak jsou tady takový různý takovýhle věci. To budeme dělat matematiku. Tady je i matematika. Procvičovat se v matematice. Pak tady máme další věc takovouhle. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this.
If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. A jaký už máš level? Come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Tak, máme tady kouzelné obrazy. A jak se tam na ně podíváme, jediným způsobem máme lumos. Odkryje nám to, kde se schovává další ta můra. Takže jdeme hledat, kde je ta můra skovaná. Jestli bude tady někde dole, anebo někde nahoře. Takže asi bude tady dole. Tady máme tu můru právě. Už ji máme na hůlce. A jdeme ho vrátit zpátky do obrazu. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Mám další stránky. Takhle jich je po Bradavicích strašně moc a někdy na ně narazíte a někdy na ně třeba nenarazíte. Tak. Tak, jdeme jí to říct. Co jsme objevili? Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. A pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Tak. The moth! I should have seen that. Máme to splněný quest. Máme level up. Jsme na 2. Tak, já jsem si tady dal někde. Moc se mi to smazalo, takže si to dáme znova. Jdeme na hodinu Kouzel. Ona nám to tady bude ukazovat, kudy máme jít. Ale přitom budeme i hledat, jestli tady náhodou není něco skovaného, nějaká truhla nebo tak něco. Člověk, když chodí po tým hradu, tak furt hledá. Nachází tady nejen expy, ale i různé věci, které se hodí. Hlavně věci na sebe, proti obraně, teda pro obranu a pro útok. Já tady celkem našel hodně, ale hodně zajímavých věcí. Tak máme tady další obraz, ale já ho teďka dělat nebudu. Asi tady akorát odkryju port. Tady. Jinak si můžeme pohladit tady kočku, když chceme. Jsou tady i duši. Tak, máme další lokaci otevřenou. Revelio. Tak, tady nic není zajímavého. Jinak tady jsou záchody, takže jsme v období, kdy už záchody byly normální. Tak, tady máme skovanou čestku, truhlu, 58 zlaťáků. Nejlepší jsou ty velikánský. Ty truhly. Ty velikánské truhly s těma očima dávají 500 zlaťáků. Tak, tady je. Tady je ten profesor Fig, kterýho jsme potkali, tak tady má svou vlastní tu pracovnu a učebnu. Tak, my máme jít zase zpátky, jsem to kousek vzal vejš. Revelio. Pak jsou tady různý takový udělátka, který taky budeme muset tamhle třeba, ale na to taky potřebujeme zase další kouzlo, který nemáme. Je to tady, říkám, je to tady spoustu, je to tady takový kouzelný. Když to začnete hrát, tak vás ta hra úplně pohltí. Ani nevíte, kolik je čas, ani hodina, hrajete to a najednou zjistíte, že je noc. Tak, jdeme na hodinu.
the lesson. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Tak jdeme se naučit další nový kouzlo. Acio. Accio. Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Jak všechny ty postavy, které tam byly v té třídě, tak potkáte normálně ve hře, no, když se zvolíte jinou kolej. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Máme tady nějakou zábavu. Tohle mi moc nejde, tak So why don't we have our newest students start uvidím, us jak off? mě to půjde. Very simply, cast Accio on one of the Máme spheres tady Accio a and musíme ty relinquish your koule charm dostat na ten at the bod last nějaký, possible takže moment. je tam 10, Now, think of 30, this like 20, gobstones, 30, if you will. 50. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them. Splendid! A musíte vědět, kdy to pustit. Nesmíte to dlouho držet, nebo potom to bude takový. Ahoj Karl, vítej na streamu. Excellent control there. 50, to jsem ještě neměl. That's it. Tak, celkem dobrý body. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Tak, teďka budeme soutěžit. Ale ona vyhraje po každé, no tak je to začátek, ona vždycky vyhraje většinou. Yes, sir. Jen se snažíte, jak se snažíte, vždycky vyhraje.
Let us see this. There we go. A teď jsem to nepustil, jsem to zapomněl, no. Musíte to pustit hned, nebo vám ta koule takhle poletí až sem, no. Tak, budeme mít aspoň nějaký body, aspoň 30. Watch this. Ale mohli bychom jí to zhodit, kdyby se nám to podařilo. Ale zkusíme to, jestli se nám to podaří jí tady vyšachovat aspoň jeden. By bylo to fajn, kdyby to spadlo. Tak jdeme na to, zkusíme. Ne, bylo to málo. Ale vyhrála zase. Nemám na ní, abych vyhrál. A teďka to bude ještě horší, tak. Let us make this a bit more interesting, shall we? Máme tady překážky. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go. Mohlo by to spadnout vedle. Tohle je nejtěžší oblast. Tak uvidíme, jak se nám to podaří taky, no. No. Tak máme taky 30. Excellent control there. Let us see this. Zase dala 30. Ne, 50 dala. Ale já jsem dal taky 50. Nicely done. Watch this. Tak, ona dala 30 a já musím dát víc jak ona. Ale moc se mi to nelíbí teda. Ten jde tam. I know everyone is here. But try not to be nervous. You are doing. Ne, vedle. Not to worry. Ne, prohráli jsme zase. Very good, both of you. Well done. Tak, naučili jsme se nové kouzlo, které budeme hodně používat. Ale hodně. I v soubojích a podobných věcech. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive.
Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Tak jdeme si pokecat s profesorem. Of course, you can use A word, if you would. If You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Tak, my půjdeme teďka někam jinam. Budeme se učit další nové kouzlo. Hello there. You're the new student, aren't you? Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Tak, naučili jsme se nové kouzlo. Teď si budeme moct chytat ty knížky, co tady lítajou, které jsme si předtím nemohli chytat. Revelio. Tam nemáme hned. Je ta knížka. Tamhle letí. Super, máme. Toto je takový hrozně špatný duch. Tak, máme tady něco takového logického. Jsou tady takový speciální dveře. A vám tady ukazujou, co tam musíte dát, aby se ty dveře otevřely. Takže tady máme matematickou... Jo, ten duch se jmenuje Protiva. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boots and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. Dělá na schvály lidem a podobným věcem. Takže my tady máme takovou matematickou úlohu, je to jednoduchý. 5, co tam je ve středě, takže musíme jít od 0. A 0, něco a 3. Takže, aby vznikl výsledek 5, tak tam musíme doplnit symbol. Takže my tady máme 0, takže tam potřebujeme dát 2. A když si to takhle spočítáme, tak 0 je ta sova, co tady je, nebo co to je. 1 je jednorožec a takhle postupně až do 9 to jde. Takže my potřebujeme 2, takže tam potřebujeme dát tenhle symbol. Na druhou stranu zase musíme vypočítat, aby tam bylo 12. Takže 4 je tam, jednorožec, tak to je 1, takže 5. A kolik je to? Doufám, že to dám dobře. Ne. Jinak to ještě dá se dělat taky jinak. 8 a 4, 12. Neha, počkej, jsem to dal blbě. Co tam je? Jednorožec. Já když jsem to začínal dělat, tak jsem to furt nechápal, až jsem potom přišel do jedné místnosti, tam to bylo vysvětlené, jak se to vlastně dělá. Takže jsem to dělal takhle, vždycky jsem otočil
Otočil. A zase otočil. A máme to. Tak, máme tady ty místnosti právě a v každé místnosti najdeme něco dobrýho. Tak, máme tady šálu. A máme tady sbírku. Tak, šála se hodí. Šálu si hned můžeme dát na sebe. No my začínáme bez ničeho. A každá ta věc nám přibývá 3 na útok. Je zajímavý, že my můžeme tady v těch Bradavicích nosit různé oblečení a ostatní ne, to je dobrý teda. Z jedné stránky. Tak. Tady máme kočičku, kterou si můžeme pohladit. Jsem zvědavý, kdy budeme mít konečně zvíře. Nebo když se naučíme největší kouzlo všech kouzel, a to kouzlo na zabíjení. Avada Kedavra. Je to tady fakt spoustu, než to celý projdete a podobně, tak vám to zabere hromady času. Vždycky je tady něco skovaného někde. Jo, tady bych potřeboval další kouzlo, který jsem se pravidle naučil ještě. To Leviosa. To zatím nevím, ale za chvilku se ho naučíme, takže my asi půjdeme na tu hodinu, jinak tady budu chodit zbytečně. Takže si zase zadáme do mapy a projdeme si to takhle pěšky. Já mám radši, když člověk chodí pěšky, než když se teleportuje a podobně. Může nacházet různé věci, co jsou tady skovaný a nebo nejsou skovaný. Já nevím, jestli máte rádi, když se teleportujete, anebo jestli chodíte takhle. Ale já mám radši, když můžu chodit. Prohledávat, kde co je. Prozkoumávat, kde co je a podobně. Třeba tady zase. Lumos. Tak, máme tady hodiny obrazů, to jsme měli, myslím, na samém vrchu, se mi zdá. Ale to si udělám někdy příště. Nebo si to udělám za kamerou třeba. To je prohledávání každýho. To jenom můžete zabírat čas jenom o tom, že budete tady hledat nějaký stránky, nějaký věci a podobně. Tak, my se jdeme trošku procvičit v jiné magii. Konečně si tady zakouzlíme a někoho podobného. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Tak jdeme se učit nové kouzlo. Levioso. Levioso! Nejvíc mě baví to útočení a... Now, let's try something a little larger. Černá magie, jak se říká tomu lidově. A tenhle předmět by mě asi hodně bavil.
Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. As master. Levioso. Good. Now, well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Protego! Be easy. Stupid Protego. Complicates things. Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I'm a quick. I do enjoy life duels. Stupid one. You lose for this again. Watch your opponent for signs to attack or defend yourself. To mě baví. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Taky budeme nejlepší z nejlepších. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Tak, naučili jsme se right. další kouzlo. Spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned? Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Jasně, že mám zájem. Till next time. O souboje. Kdo by neměl zájem o souboje? Tak. Máme další level up. Teď nás čeká, kam půjdeme. Tak, měli bychom se dostavit za... Jak to tady máme v úkolech? Začni první den. Takže jdeme za tím tvorem, teda tvorem. Jdeme na ten souboj, aby se neřeklo. Takže jdeme na souboj. Utkáme se první souboji. Po cestě možná narazíme na něco dobrýho, uvidíme. Tak. Doufám, že jdu dobře. Kdybych náhodou někdy špatně zahnul, to nevadí, aspoň si objevíme nějakou novou část. Třeba tuhle.
Musíte hledat všude. Oni se ty různé věci schovávají úplně všude. Tak zase jsme něco našli. Z průvodce. Jich tady fakt hromadu a hromadu. Někdy se stane, že to ani pomalu nemůžete najít, ty různý průvodce. Tady krásný procházení tím hradem. To ve filmu si neprojdete. Tak tady vidím zase další někde čestky a podobně. Ty se tady objevujou. A máme zase další zlomené koště. U každého má vždycky napsáno, o čem to je a podobné věci. Takže takový jako pro ty velký fanoušky Bradavic je to takový hodně velký. A tady je to ještě zavřený, tam se nedostaneme, tam se zase dostaneme až v průběhu hry. A tady je další stránka schovaná, dobrý. Dřevěná kočka, ta dřevěná socha nese podobu neohrožené kočícího lovce myši oddaného studijnímu společníkovi. Tak. Říkám, je tady strašně moc chodeb, strašně moc hledání, strašně moc všeho. Než to všecko projdete a podobně, tak to zabere moře hodin a času a podobných věcí. Tak, máme tady takovouhle věc, na to potřebujeme speciální kouzel, který zatím neumíme, ale to se taky časem naučíme. Budeme dělat vohýnek. Tak, tady je to zase zavřený, hele, tady jsem něco našel, tady je schovaná čestka. A máme něco lepšího na sebe, takže si to rovnou hodíme. Na ten souboj to budeme potřebovat. Tak, máme tady obranu 5. A už zase naše postava vypadá hezčejš. Ahoj Kufe. Vítej na streamu. Hraješ tuhle hru? Tak, tam se dostáváme teďka. A už asi vím. Tak, tady je další, to je... Vždycky vám ta šipka ukazuje, když je nahoru, tak je to dobré. Když je to dolů, tak je to špatné. Tak. Nehraješ? A co hraješ takovýho za hry? Hraješ Roblox, nebo Minecraft, nebo Fortnite, nebo cokoliv jiného dalšího? Tak. To je taky truhlá, ale to je zamčená. A my půjdeme až na samý vrch. Tady je potom takováhle úkol, tady jsem ještě nepřišel na to, jak se vlastně dělá, nebo co se s tím dělá. Ale já se chci projít nahoru na věž, na samou. Takže akční hry máš rád. Tak, získali jsme legendární oblek, takže si ho můžeme hodit na sebe rovnou. Máme tady legendu. Máme 6 obranů. Super. Tak. Pak je tady truhličanda. A pak by tady měla být ještě to, že skočíme do žáby, myslím. Jo. Ocitneme se na druhé straně, u druhé věže. Tady do té věže totiž nevede žádný vstup. Ještě by tady mělo být taky něco, dobrý. Obraz. Do sbírky. Tak, kde byla ta žába? Tady zpátky. A jdeme zase zpět. Tak, tady tudy mohle. Dalo by se teleportovat, ale já jsem takovej větší fanda, já mám radši, když chodím po tom hradě, než aby se furt teleportoval. Dá se to říct, že je to podobné jak na Far Cry. Jak máte ty různé výhlídky a tak dále, tak se většinou teleportujete z místnosti A do místnosti B a podobně. A takové věci mě nebaví, já mám radši, když si tam můžu zajít a prohlídnout si to okolí a projít se přes hrad a podobně. Tak, máme tady duchy, tamhle vidíme, že leží stránka, takže si ji chytneme.
Takže máme dalšího průvodce chytnutýho, takže ještě nám chybí pár stránek. Tak. Takže zase si to proběhneme. Sem tam je tady zajímavý koukat různé věci. Jsou tady různý skovaný, třeba i tady je třeba skovaná truhla, kterou jsem já taky už jednou objevil. Tak, máme zelenou šálu. Je tady hodně moc různých tajných chodeb a podobných věcí. To když budete chodit, tak vždycky sem tam na to narazíte. Tak, mám něco lepšího? Ne, nemám. Tohle je lepší, ok. Tohle je lepší. Tak. Nejlepší jsou dělat ty místnosti, co jsou tam. Tak, ještě 2 stránky potřebuju. Mám level up, jsem na 4. Tak a já jsem chtěl jít kam vlastně? Jo, já jdu tady na tohle. Teďka nevím, jestli jdu dobře, snad jo. Takže tudy má. Teď tudy má. Na druhou stranu. Projdeme si trochu zahradou. Koukneme se, jak je to tady pěkný. Grafika je fakt dobrá, pěkná. Máte pocit, jako byste tam byli. Ještě by mě zajímalo, jestli by to bylo i dobrý na virtuální realitu. Kdyby něco takového bylo. Kdybyste si tam prostě chodili fakt v tom hradě. Revelio. No, to nic nevidím, že by bylo. A dáme si první souboj. Tak, tady máme něco. Strašidelné toalety. Máme taky něco schovaného. Máme tady temný kovářský oděv, takže si ho můžeme dát rovno na sebe. Je lepší, než co máme, to je dobrý teda. Už máme 7 na obranu. Tak, tady vidím něco dalšího skovaného. Lachlan lanížojí. Tak, máme 8. Tady si zase odemykáme další pikošky a tak. Teďka, jo, takhle. Tak, otevřeme si tady. Máme tady průvodce, tady se nám otvírají další věci. To mám jenom do sbírky, to není žádný toho, že si to můžete dát na sebe a podobně, jenom si to otvíráme do sbírky. Sbírka je takováhle. Tady různé věci, které jako můžete sbírat. Oblečení různý. Jsou tady různý šály, další oblečení a tak dál. Je takový pro ty velký fanoušky. Jak to mít všecko z toho. Všecky ty různý oblečky, všechny ty různý blboustky. Je to tady fakt hodně. Já ať tak nejsem, já jsem rád takový za ten příběh. Tak, máme tady tu soubojovou věc. Já si tady udělám akorát tohle z toho. Získáme další průvodce. A tady budeme mít ten souboj. Můžeme to brát, že to je jak souboj na život a na smrt. Can I help you? Jasně. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize.
Interested? Jasně. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! A jdeme na to. We'll make you regret signing up. To se ještě uvidí. Protego! Confringo! Stupefy! There goes my way. Expulso! Stupefy! Stupefy! Find the one! Stupefy! Stupefy! Come on! Protego! Stupefy! Ringo! Stupefy! Expulso! Stupefy! That's all you've got? Tak, kdo koho teďka má, co? Kdo? Kdo? Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Děkuju. Hope to see you back here again. Určitě se ještě uvidíme. Tak, máme první kolo, skřížených hůlek, vyhráno. Taky dává hodně expů. Ještě nás čeká jedno kolo, pak nás čeká ještě druhý kolo a pak budeme šampionem, myslím. Alebo až na třetím jsme šampionem, teď si nejsou jistý. Taky bych se rád chtěl dostat tady do tohoto dovnitř, to mám ještě furt problém se tam nějak dostat. Tak, tady máme druhý čando, našli jsme sluneční brýle. Takže si dáme rovno na sebe. Takže sluneční brýle. Asi máme lepší obranu. A ještě bychom potřebovali nějaké věci na útok. Budeme to potom potřebovat. Tak, tady se zatím nedostanu. Ale všechno má svůj čas, jak se říká lidově. Tak. Co po nás ta hra chce? Chce, aby jsme se dostali za učitelkou, ne? Jo. My jsme se dostali za učitelkou. Tak to vezmeme. Do ústředního sálu, vezmeme to rychleji. Nebudeme včí chodit, ale portneme se. Tak, jdeme za profesorkou Weasleyovou. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now,
regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Tak. Jdeme za profesorem, ať se můžeme konečně dostat do těch prasinek. A vybrat si svou hůlku. A další věci. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying page is. Tamhle letí. Stránka zase mi utekla. Got it. Mám. Tak, další stránky musíme chytnout, ale tamhle vidím mají něco jiného. Levioso. Tak. Další stránku jsme chytli. Ani nevím, kolik těch stránek vlastně má být. A flying page must be around here somewhere. Tady je. Brilliant. A můžeme jít zpátky k profesorovi. Tak ale jednoduchá, rychlá úloha. A u nás naučí nové kouzlo. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Reparo. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a gifted lover thought it too accurate and lashed out. Tak, naučili jsme se nový kouzlo. Reparo. A jdeme konečně do těch prasinek, doufám.
Revelio. Tady někde něco schovanýho. Ještě jsme nebyli v knihovně se podívat. Tady je to zamčený, to vím. Tady je to do skleníku. Jo, tady je to do skleníku. Tam půjdeme příště, tam se musíme teprve dostat, až budeme mít bylinky. A další věci. Bez toho nás to tam nepustí. Když nemáme bylinky. Tady máme souboj rytířů. Někdy se ty rytíři mezi sebou pobijou. A teďka asi nic. Teď se jim asi nechce. Tak. Nás tady čeká, takže se vydáme na cestu do prasínek. Hello, looking for me? Jo, hledám. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Takže se vydáme na cestu. Jdeme do prasínek. Musíme si pořídit hromadu věcí, hlavně novou hůlku. Škoda, že zatím nefunguje fanfrfal. Že bychom si zalítali na koštěti. Asi časem získáme, že budeme moct lítat na koštěti nejspíš. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes. I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Revelio. Nikde nic. Tady si to I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being areál je cooped up in veliký. ancient runes. Mapa je taky hodně Grave veliká. mistake to take it as an elective class, believe me. Narazíme tady na hrozně you věcí. would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Ahoj Kapibaro, vítej na streamu. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. Revelio. Tak, tady si můžu natrhat nějaký věci. Ingredience, když budu něco vyrábět. They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in Více mi líbí tady tyhle rostliny. To by se hodilo i doma, akorát nevím, jestli by to furt nalezlo za chvilku na nervy, že bych to asi vytrhal. Kdyby to furt dělalo ten zvuk. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Jsou známí z Harryho Pottera, jak tam lítá, teda jezdí na něm. Absolutely. Možná, že taky budeme jenom jezdit na něco takového. Tak, tam máme vstup do zakazaného lesa, tam se taky někdy dostaneme. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Zajímavé, jak vždycky tady jde postava, nese knihy a nad ním jsou další knížky. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. Tady máme ty známý ukřídlence. Vidí jeden ten, který zažil někoho smrt, anebo byl na pokraji smrti. Moje postava je vidí kvůli tomu, že zažila smrt někoho jiného. To jsme viděli v prvním díle.
you settling in. I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you find yourself? Tak, měsíční kámen si vezmu. But it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. A tamhle už vidíme část prasinek. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Huh? Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Huh? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such... Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand? Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Tak jdeme prozkoumávat. I will see you soon. Tak zase tady máme, můžeme si něco označit, kam chceme jít a podobně, ale já to asi nechám na to, že půjdeme jako prohledat to celý, nebudeme to dělat postupně, ale půjdeme to prohledat celý. Takže začneme třeba od začátku, jak jsme tady došli. Máme tady zase různý skovaný ty stránky. Některé obchody jsou otevřený, některé jsou zamčený. Tak jdeme do prvního obchodu. Tady je speciální kniha, kterou když na ní šáhnete, tak se vám tady odkryje skovaný schodiště. A je tady 54 penízků v tom skovaných. Jinak tady je, oplatí se furt používat odkrytí kouzlo, které vám ukáže, kde co je skovanýho a podobně. Někdy tady za něm najdete i různé věci třeba. Tak, máme tady rukavice, které si můžeme rovnou dát na sebe. Já rukavice zatím nemám. Tak, už máme zase něco lepšího. Máme útok na 11, obranu na 12. To se hodí. Až budeme vyšší úroveň, tak budeme mít třeba obranu 50, útok 60, nebo taky 50. Nebo i víc. A víc a víc. Tak, jdeme si s ním pokecat. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing.
Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Tak, vezmeme si tady, nakoupíme si věci, pro které jsme si tady přišli. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Pak jsou tady další věci, které si potom časem můžeme dokoupit, až na to budeme mít, ale jak tady můžeme i prodávat věci. Všechno, co se mi nehodí, tady můžu prodat. To je jednou, u kterého obchodníka to prodáte, dostanete stejnou cenou a podobně. Jestli je to takový nebo makový obchodník, u každého dostanete to stejný. Tak. A my jdeme do dalšího. Taky se tady můžeme podívat i do jiných. Nemusíme chodit jenom do těch, kam máme jít. Jak říkám, tady sem tam narazíte na různý truhly. Máme tady další brýle, máme tady brýle s dračíma očima. Takže si je rovnou můžeme dát. Takže teď máme takovýhle brýle, takže vidím, že máme lepší obranu. Takže si dáme s dračíma očima. Už to vypadá zase jinak, ta postava. Potom si můžeme koupit i lepší oblečení. A podobně. Tak, tady je zkratka k němu. Když nesete jít na hlavníma dveřma. Pak je tady hromada věcí, které jsou zamklý, ale doufám, že časem se naučíme nějaký to otvírání. Otvírací kouzlo. Jsou tady různý takovýhle kouzla. Takový blbůstky jsou tady. Tak, můžeme tady krást jabka, když chceme. Vypít kde co položenýho, pokud to není otrávený nebo tak něco. Ořechy tady zblajznout. Říkám, je to tady hrozně moc různých věcí. Člověk tady nachází kde co. Tak. Máme tady kde co skovanýho. Máme tady stříbrné dvojité brýle, takže si už můžeme zase nasadit jiný brýle. Takže pokud si tady můžeme nasadit úplně něco jiného. No. Tak. A to vypadá úplně jinak. Ta postava. Chtělo by to je nějaký hadry jinačí, ne? Furt ty stejný. Tak, já si tady odkryju akorát západní prasinky, tady ukrademe, vidím, že ten lítí stránka, takže si ho... Kde je tamhle? Dobrý, máme. Tak, jdeme pro další materiál, který máme vzít. Tak, tamhle. Myslím, že to bylo tady. Jo, tady. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you, then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But
what say we get you a packet of Dittany seeds? Tak, koupíme si to, teda, proto jsme si přišli. Do have a look around. A časem si koupím i nějaký jiný semena a podobné lístky a podobné věci. Hlavně bych si potom chtěl koupit někde žravou tu, žravý zelí. Ale to si necháme do příštího dílu. Tak, ještě to tady zkontrolujeme, jestli se tady někde něco nenechází, něco skovaného třeba. To jsou velký dýně. Tak, máme tady i hřbitov. Tak, tady vidím zase něco skovaného. Měšec. 13 penízků, to se vždycky hodí. Je to tady hodně veliký a různý. Tak, máme tady zase něco takového. Takže nám to ukáže, kde se schovává můra. Hele, já tady viděl ale něco jiného ještě. Penízky a viděl jsem tady vak, jo. Tak jsme dostali lektvar, ten se nám bude hodit při soubojích. Nebudou tady jenom samý dobrý, budou tady i špatní, zlí a podobný. Tak, tamhle máme můru. Vrátíme už zpátky. A získáme další věci. Tak, tady budeme mít další. Dobře, tady máte, co to vlastně je za barák. Tak, je to opuštěný obchod. Och jo, zase mě někdo. Pardon. Tak. Bude si muset chvilku počkat, já mu potom zavolám zpátky. Tak, máme to opuštěný obchod, to znamená, že ten dotyčný si hrál s čarovným kouzlem, až najednou zmizel. Tak. A jdeme dál, potřebujeme ještě navštívit Olivandra a potřebujeme navštívit lektvary. Ale tamhle mají díru ve střeše. Tam by se nedalo vlízt, když tam mají díru ve střeše. Asi ne, co? Můžeme si jít zaplavat. Ale stránka tu. Tak. Ještě mi chybí nějaký. Tamhle má problém s ptákem, který mu právě zmizel. Miss Peck from Brood & Peck said a customer lost a deeracle around here. I know we're not supposed to go down. Máme tady nějaký čarovný obchod z Harryho Pottera. To je tady. Takový ten žertovný obchod. Tady jsou takový ty dobroty, taková ta cukrárna. Je, tady toho je. To by bylo jídla a různých věcí. To by bylo... Hromada jídla.
Tak, můžeme si udělat svou vlastní cukrovou vatu. Ty, kteří se tady s tím pohráli, ty programátoři a podobné věci a tady vymysleli různý tak. Neuplatí se bráčit, co kde vidí člověk. Může to skončit různě. Tak, tady je to taky zamčený, tady je to taky zamčený. Ale koláč. Tak. A my jdeme zase dál, potřebujeme Olivandra najít. Kde byl, myslím, někde tam tím směrem, myslím. Tak, tady nás už čeká, ale to až splníme všechny ty úkoly, tak potom se tady objevíme. Máme další stránku. Kočky z rodu Skrinvenshaft. Tak, tady máme skovanou truhličandu. Tu budeme moct prodat. Černé rukavice, ty jsou špatný, ty nepotřebujeme. Tak, co pak máme tady? Tady už jsme byli. Ne, tady jsem ještě nebyl ani ve hře. Jo, byl jsem. Tak, tady se dá koupit věci. A nás to pustí až potom, až budeme mít další za sebou úkoly, tak jdeme k hůlku potřebujeme, důležitou věc, potřebujeme hůlku, takže já jináč jdu hledat hůlku. Takže Olivandr je tady, takže urychlíme si činnost. Tady nás to přesně nasměruje, kam máme vlastně jít. Takže jdeme k Olivandrovi, jdeme si vybrat konečně hůlku. Ale máme tady rovnou plášť lepší. Takže konečně si dáme jiný plášť. Ale ten je až od 7. úrovně, aha, takže budeme si muset vyšít úroveň. Ten je až od 7. úrovně. Tak. Dá se říct, že je to na způsob Harryho Pottera. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps... Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes.
think you might be the one. Here. Take it. Konečně máme hůlku a můžeme si ji vybrat, jakou chceme. Jestli chceme mít takovou nebo makovou. Takže máme tady takovou, pak tady máme na výběr, jakou si můžeme vybrat, jakou chceme tu hůlku. Curious indeed. Můžeme mít různý tvary, různý dřevo. How intriguing. Můžeme dát tady takovýhle, vypadá to dost strašidelně. A ještě je to jak křivý. Tohle nevypadá zle. Curious indeed. I když tady takhle křivý, to nevypadá zle. Tak já si dám asi tuhle. Můžu si ještě vybrat, jaký chci dřevo. How intriguing. Potom je tady ještě délka, můžete si vyměnit dřevo. Můžete mít jedli, eben třeba, modřín, borovici a tak dále, a tak dále. Tak. Pak je tady délka, že můžete mít větší. A pak jsou tady nějaký flexibility a podobné věci. Jo, a potom si ještě tady vybíráte různý ty karty, na kterých se nachází, že dračí srdeční struna, která slouží jako jádro hůlky, známe tím, že vytváří mocnou magii. Jednorožčí srst vytváří konzistentní kouzla a pírko Fénixe velkou škálu kouzel. S ní můžeme čarovat. Takže já si to nechám tak, jak to je. A dáme nákup. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Tak, a máme tady poslední věc, kterou máme navštívit, ale tu si nechám na příště. Takže vám děkuju všem, kteří jste tady byli na streamu. Mějte krásný zbytek dne, možná ještě se uvidíme dneska. A co jsem chtěl takovýho říci? Už mi asi nic nenapadá. Hlavně vy, kteří budete koukat tenhle záznam, tak nezapomeňte dát like nebo případný odběr. A uvidíme se příště u další části z Bradavic. Takže ahoj. But there hasn't been a dragon in history worth losing a hair over.